3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Natáčíte tu, prostě už nepověsili tohle šmejda. Hleďte si svýho. Co? Hleďte si svýho a jděte. Kdo má hledě svýho? Pojďte. Kdo si má hledě svýho? Co tady vůbec děláte v tom státě? Proč jste neemigrovali do Ruska nebo do toho na Kubu? Váš názor mě nezajímá. A co, no můj... Váš názor mě nezajímá, jděte někam, ano? Co, kam mám jít? Tady pracujeme, omlouvám se. No co natáčíte, idiota, do televize. Pane šéf, je demokracie. Co? Že je demokracie a i komunisté mají právo na názor. A jak to, že jsem tam nemohl já do televize za něj? Co mi na to řeknete? A vy jste tam chtěl v té No chtěl jsem tam jít, no mi tam nepustili vůbec. A co jste tam chtěl říkat? No že jsou to čurci, ne, že mají vyset tyhle ty elitané, co tady vůbec? No co, užívat vulgarismu. No ty máš no ty, komunisto za napálím tě ty kanále jeden komunistický prašivej, vole, a vy čo vy byste taky pryč, vole, vy nemáte o co fotit, ty, no jen si mi nafoť, vy mě, kanálo. Pane poslanče, jste už rozhodnut kandidovat na post předsedy?